Staré nemocniční záznamy skrývají příběhy. Některé by však měly zůstat pohřbené. Mé jméno je Tereza Procházková a tohle je můj příběh z poslední noční služby v archivním oddělení Všeobecné nemocnice. Byl podzimní večer, když jsem procházela prázdnou vrátnicí. Pan Novotný, noční vrátný, seděl jako obvykle za pultem a sledoval černobílý televizní přenos fotbalového zápasu. Kývl na pozdrav a podal mi svazek klíčů. Dneska budete sama, slečno Procházková, zamumlal, aniž by odtrhl oči od obrazovky. Kolega Mareš si vzal volno. Nějaká viróza. Přikývla jsem a zamířila k výtahu. Archiv se nacházel ve druhém podzemním podlaží, v části budovy staré přes 80 let. Výtah se rozjel s obvyklým skřípotem. Když se dveře otevřely, ovanul mě chladný vzduch prosycený vůní starého papíru a dezinfekce. Chodba před mým pracovištěm byla osvětlena řadou blikajících zářivek. Jejich světlo vytvářelo na oprýskaných stěnách podivné stíny. Odemkla jsem těžké dveře archivu a rozsvítila. Police plné složek a kartoték se táhly do dálky jako němí strážci minulosti. Měla jsem před sebou jednoduchý úkol – digitalizovat záznamy z 50. let. Rutinní práce, alespoň jsem si to myslela. První hodina práce probíhala normálně. Karton za kartonem, složka za složkou. Rutinní záznamy o běžných případech. Zlomeniny, chřipky, běžné operace. Pak jsem narazila na tu složku. Byla zastrčená mezi ostatními, ale lišila se. Místo standardního označení měla jen kód zvláštní oddělení. Papír byl zažloutlý, rohy ohmatané. Když jsem ji otevřela, vypadlo z ní několik černobílých fotografií. Na první fotce byla dlouhá chodba, podobná té naší. Druhá zachycovala řadu nemocničních lůžek. Ale ta třetí zachycovala něco, co vypadalo jako experimentální místnost. Stěny byly holé, uprostřed stál kovový stůl. Trhla jsem sebou. V archivu by takhle pozdě večer neměl nikdo být. Položila jsem fotografie a zaposlouchala se do ticha. Halo? Zavolala jsem do prázdné chodby. Je tu někdo? Odpověděla mi jen ozvěna. Kroky utichly. Vrátila jsem se ke složce a začala číst první záznam. Pacient přijat na zvláštní oddělení. Vykazuje neobvyklé reakce na experimentální léčbu. Doktor Horák doporučuje pokračovat v pozorování. Světlo nad mým stolem zablikalo. Když jsem vzhlédla, všimla jsem si, že na konci chodby mezi regály se jedna zářivka úplně vypnula. Část archivu se ponořila do tmy. To snad není možný, zamumlala jsem a vytáhla telefon. Svítilna na mobilu by měla stačit. Když jsem došla k vypnuté zářivce, všimla jsem si, že dveře do sekce C jsou pootevřené. Byla jsem si jistá, že jsem je večer zamykala. Za dveřmi byla tma. Paprsek mojí svítilny osvětlil řady polic. A něco dalšího. Na zemi ležel starý deník v kožené vazbě. Sehnula jsem se pro něj. Prudce jsem se otočila. Dveře byly zavřené. Vzala jsem zakliku. Zamčeno. Tohle nemělo logické vysvětlení. Byla jsem v archivu uvězněná. A nebyla jsem tam sama. Deník v mých rukou byl starý, vázaný v tmavé kůži. Stránky byly popsané vybledlým inkoustem. Písmo bylo místy téměř nečitelné. Začala jsem číst při světle telefonu. 12. březen. Dnes jsme přijali nového pacienta. Je jiný než ostatní. Doktor Horák říká, že by mohl být klíčem k průlomu. Nevím, co tím myslí, ale když jsem ho viděl, něco na něm bylo zvláštního. Otočila jsem list. 15. březen. Pacient reaguje na léčbu neobvykle. Jeho stav se mění. Sestry odmítají chodit na noční směny. Tvrdí, že slyší hlasy, že je někdo sleduje. Ruce se mi začaly třást. Tohle nebyl běžný zdravotnický záznam. Něco se v téhle nemocnici dělo, něco, co mělo zůstat skryté. 20. březen. Dnes v noci se to stalo. Pacient zmizel. Prohledali jsme celé oddělení. Doktor Horák říká, že musel utéct do starých tunelů pod nemocnicí. Nikdo ho nenašel. Nařídili nám mlčet. Zazdili vchod do sklepení. Ale já ho slyším v noci za zdmi, není sám. Telefon v mé ruce zablikal. Baterie byla téměř vybitá. V tmavé místnosti jsem uslyšela šramot. Někde mezi policemi se něco pohybovalo. Snažila jsem se dýchat potichu. Světlo telefonu zesláblo. V odrazu obrazovky jsem za sebou zahlédla stín. Vysoký, nepřirozený. Nehýbal se. Jen tam stál a díval se. Telefon zhasl. V naprosté tmě jsem uslyšela šepot. Slova byla nezřetelná, ale bylo jich víc. Hlasy se ozývaly ze všech stran. Začala jsem couvat ke dveřím. Moje ruka nahmatala kliku. Bylo odemčeno. Vyběhla jsem na chodbu. Zářivky blikaly jako šílené. Na konci chodby se objevil stín, pak druhý, třetí. Blížili se ke mně a já věděla, že tohle není jen noční můra. Tohle byla skutečnost. Skutečnost ukrytá v základech staré nemocnice.
Můj mozek křičel, ať utíkám, ale nohy mě nesly jinam. K té zaprášené polici v rohu, kde jsem předtím zahlédla nápis stavební dokumentace. Třesoucíma rukama jsem vytáhla složku z plány nemocnice. Původní budova, přístavby, podzemní patra. A pak jsem to uviděla. Tunel. Starý služební tunel vedoucí do původního křídla. Křídla, které už desítky let nikdo nepoužíval. Stíny se přibližovaly, jejich pohyby byly trhavé, nepřirozené. Plány jsem zastrčila do kapsy a rozběhla se k únikovému schodišti. Staré železné dveře se otevřely s těžkým skřípotem. Schody vedly dolů, do tmy. Každý krok se rozléhal prázdnou šachtou. Vlhké stěny byly pokryté plísní. Sestupovala jsem hlouběji a hlouběji, až jsem narazila na masivní betonovou zeď. Přesně tam, kde podle plánu měl být vchod do tunelu. Ale zeď nebyla celá. V dolní části byl otvor, právě tak velký, aby se jim protáhlo lidské tělo. Někdo ho nedávno proboural. Hlasy nahoře zesilovaly. Neměla jsem na výběr. Protáhla jsem se otvorem. Tunel byl nízký, musela jsem se hrbit. Vzduch byl těžký, prosycený pachem hniloby a nemoci. Na zdech byly škrábance. Některé vypadaly čerstvě. Pak jsem to uviděla. Místnost na konci tunelu. Přesně ta z fotografie. Kovový stůl uprostřed. Na stěnách mapy lidského těla. Všechno pokryté prachem. Kromě jedné věci, na stole ležela čerstvá složka. Otevřela jsem ji. Byly v ní fotografie. Současné fotografie. Noční záběry nemocnice, chodeb, archivu. A pak jsem to pochopila. Oni nás celou dobu sledovali. Učili se, čekali. Za mnou se ozvalo šoupání nohou. Otočila jsem se. To, co jsem uviděla, změnilo navždy můj pohled na realitu. Oni nebyli bez života. Oni se změnili. Nebudu popisovat, co jsem v té místnosti viděla. Některé věci by měly zůstat skryté ve stínech. Řeknu jen, že jsem pochopila, proč doktor Horák svůj výzkum ukončil, proč zazděli vchody a proč někteří pacienti oficiálně zmizeli. Utíkala jsem zpět tunelem. Za sebou jsem slyšela jejich pohyb, jejich dech, jejich hlasy, které už nezněly lidsky. Protáhla jsem se otvorem v betonové zdi a běžela po schodech nahoru. Zářivky už nesvítily. Jen měsíční světlo pronikající malými okny osvětlovalo chodbu. Běžela jsem k východu. Mé kroky se rozléhaly prázdnou budovou. Výtah. Nefungoval. Musela jsem po schodech. 2, 3 schody najednou. Patro za patrem. Konečně přízemí. Vrátnice byla prázdná. Pan Novotný nikde. Jen černobílá televize stále běžela. Vyběhla jsem ven do noci. Když jsem se otočila, nemocnice stála tiše. Jakoby se nic nestalo. Jakoby v jejich útrobách nežilo něco, co už dávno nemělo existovat. Druhý den jsem podala výpověď. Řekli mi, že pan Novotný odešel do důchodu. Že sekce C archivu je dlouhodobě uzavřena kvůli rekonstrukci. Že žádné záznamy o zvláštním oddělení neexistují. Ale já vím své. V noci, když je ticho, někdy slyším jejich hlasy. Vím, že jsou tam dole. Čekají, pozorují. A jednou možná vylezou ven. Proto píšu tenhle příběh, jako varování. Některé experimenty neměly být nikdy provedeny, některé dveře neměly být nikdy otevřeny a některé nemocniční archivy by měly zůstat navždy zamčené.